Tesco recenze uvádí Left 4 Dead. Hold up. Ain't seen anything like this before. Jeez, don't let that stop you from smearing it all over yourself. They're changing. God damn it, Bill! Oh, it stinks! Tak, o čem dnes budeme mluvit? Takže dnes budeme mluvit o totálně krvavé hře Left 4 Dead. Je to kooperativní mod, který po dlouhé době vytvořil Valve. Máme 3 druhy her. Kampaň, probíjíte se skrz město pod neustálými návaly zombíků až do konečné fáze, kde vás osvobodí různé dopravní prostředky. Survival, to je část území, které chráníme, dokud nás zombie nezabijí. Aby hra nebyla tak monotónní, tak si pro nás Valve připravil versus mody, ve kterých můžeme hrát i za zombíky. Dále se také musíme velmi pochvalně vyjádřit o grafice. Ta se opravdu povedla a nejkrásnější je ustřelování končetin zombíků. Máme spoustu druhů zombíků, samozřejmě klasické zombíky, tupé a tak dále. A máme také Witch, Tanka, Smokera, který si nás přitáhne jazykem, jak nyní uvidíme, Huntera, který na nás skočí a ubije nás, a Boomer, který nás poblije, a pak po nás jdou všichni ostatní zombíci, protože cítí jeho tekutinu. Bohužel je opravdu málo zbraní. Jsou pouze pumpovací brokovnice, uzina, kulomet, snajperka. Můžeme využít i molotovku a pipe bomb. Na pipe bomb bohužel nereagují ostatní zombíci, tedy Smoker, Hunter a tak dále. Další z inovací je ošetřování sebe a svých kamarádů, které vidíme na obrazovce. Výhodou tohoto ošetřování je také to, že se můžeme ošetřit ve správnou chvíli, kdy potřebujeme. Také se povedlo velmi reálné prostředí, jak zde můžeme vidět. Také je dobré v této hře, na rozdíl od ostatních her, zde když spadnete, tak se aspoň můžete zachytit a můžou vás zachránit ostatní spoluhráči. Zde vidíme boj za Huntera 3 versus modu. Samozřejmě, aby nebyla hra tolik nudná, můžeme si velké množství her nebo map stáhnout na internetu, což velmi oživuje hru. Takže této hře dáme kolik, Milane? 9 bodů z 10. Souhlasím. Děkujeme vám. Naschledanou. Naschledanou.